Přeji vám krásný večer, milí diváci. Vítám vás tady ve studiu. Zdravím i vás, kteří nás sledujete doma u televizních obrazovek. I dnes pro vás máme připraveny zajímavé příběhy. Nebudu tedy zdržovat dlouhým úvodem a představím vám prvního dnešního hosta. Hezký večer. Leošovi se v posledních měsících v mnoha ohledech změnil život. Získal blízkého člověka, ale také musí bojovat s fyzickým handicapem. Moc bych mu přála, aby mu dnešek přinesl samé pozitivní zprávy. Jmenuji se Leoš, je mě 62 roku, bydlím v Brně Charlicích. Vyučil jsem se ve zbrojovce Brno, kde jsem nastoupil jako údržbář na kancelářských strojích a zbraních a pracoval jsem tam až do roku 1985 a od roku 1985 jsem přešel ke školství, dělám mistra odborného výcviku, učím obory zedník, sádrokartonář. Teď teda momentálně nevyučuju, protože jsem upotaný na vozík, ale ta práce mě strašně chybí. Strašně rád bych se vrátil zpátky do školy a udělám pro to úplný maximum, abych to všechno rozchodil. Abych vysvětlil, proč sedím tady na tom přibližovadle, tak zhruba před rokem se mě stala taková banální nehoda ve sprše a ráno jsem se zbudil a byl jsem ochrnutý na levou stranu. Takže používám teďka tady tohle, ale snažím se, aby se to vrátilo do původního stavu co nejdřív. Tohle je moje manželka Liba, s kterou jsme teď v srpnu oslavili 40. výročí od svatby. A to samo o sobě o něčem svědčí, protože jsme jako jedni z mála z našich kamarádů, kteří vydrželi tak dlouho spolu. Vychovali jsme spolu 4 děti, od kterých máme 6 vnoučat. Nejstarší je Kateřina, té bude 40 let letos. A mladší je Zuzana, té je 39. A potom nám lékaři oznámili, že už zřejmě nebudeme mít děti, ale zadařilo se a máme další 2. Petr, kterému je 26 let a nejmladší Baruška, té je 25 let. Díky svému synovi Petrovi jsem překonal nechuť hrabat se ve svém životě. Tak se stalo, že naše rodina se rozrostla od dalšího člena, za což jsem strašně rád a doufám, že to nebude poslední změna. Přivítejte Leoše a jeho bratra Iva. Dobrý večer, vítám vás. Je, to je krásné. Děkuji moc, až vám podám ruku. Dobrý večer, prosím. To je úplně svatební. Dobrý večer. Dobrý večer. A další kytička. Děkuji, děkuji moc krát. To je nádhra, já je takhle odložím. Tak vás tady moc vítám. Leoši, vás jsme viděli v medailonku, ale Iva jsme neviděli. Vy jste tam naznačoval, že se vám rozrostla rodina. Já jsem to říkala už v úvodu. Vy jste dva bratři, ale jak dlouho se znáte osobně? No, známe se až letos od srpna, kdy jsme slavili to 40. výročí a bratra jsem tam vlastně pozval jako největší překvapení. Jaké to pro vás bylo se vidět poprvé, bráchové, už dávno dospělí? Tak z mý strany jako se dá říct hodně moc, že já jsem úplně sám z mý rodiny, aha, úplně jako poslední. Až když jsem to dozvěděl, no, žil jsem v pocitu, že už prostě nikoho nemám. No. A potom oznámení najednou jsme se rozrostli. No. Tak. Vy jste se rozrostli nejen takhle dva, vy jste se rozrostli opravdu hodně, protože teda, jak vy říkáte, že nemáte nikoho, tak teď díky Leošovi máte velkou rodinu. Já poprosím kameru, aby zaměřila publikum, protože to se musí vidět. Myslím si, že jsme tady ještě takový doprovod neměli. Kdybyste se prosím mohli přihlásit všichni, kdo jste tady s Leošem a vlastně i s Ivem, tak to si zaslouží potlesk. Tak to je, Ivo, teď i vaše rodina. Dá se říct, no už je teda. Ano, to je moc krásné. Osobně určitě vítám syna Petra.
syna Leošova. My se pomalu dostaneme k tomu, že vy jste byl tím iniciátorem a velkou podporou pro Leoše, aby se pustil do pátrání. Kdo je vlastně tou tajnou osobou ve vašem životě, o kterém jste nic nevěděl? No, měla by to být naše sestra, nejmladší. Ta jako z druhého manželství, otce. To vím teda zprostředkovaně jenom od tety, že existuje. A dozvěděl jsem se to taky letos, aha, to prvé. Vy jste vlastně, vaším pojítkem je váš společný otec. Ano. To se týká i vlastně té sestry, kterou hledáte. A ani jeden z vás jste otce nikdy neviděli? Nebo viděli jste ho někdy? Já ne. Já jo, jako malej. Do roku 73, no. Protože byl nějaký 68. rok, okupace, takhle. A naša rodina měla jako 73. opouštění Brna. A tam veškeré vazby skončily. A to znamená, že vás vychovával i několik let, že s vámi žil, nebo ne? Dá se říct do těch šesti let, sedmi, no. Jak to bylo u vás, Leoši? No, já jsem otce nikdy neviděl. Moje maminka si ho nevzala, protože ho přistihla při nevěře, když čekala mě. Aha. Takže v manželství sešlo. No a tím pádem jsme se nikdy neviděli. Otec teda pravidelně jako posílal peníze, všechno to bylo v pohodě. A já můžu říct za sebe, že jsem ani neměl nějaký pocit pátrat, protože máti s náma vyrůstala vlastně se mnou sama. Měla dost práce s tím a já jsem prožíval takové hektický život, že jsem byl velký sportovec a dělal jsem několik sportů, tak jsem ani neměl čas na přemýšlení. A... Neměl jste čas na přemýšlení, nebo jste se třeba v určitých ohledech na otce i zlobil? No, nechtěl jsem o tom vůbec přemýšlet. Zlobil jsem se a vždycky jsem si říkal, kdyby se objevil, tak že bych ho asi vyhodil. Bylo mě líto matky, že tam musela chodit na tři směny a v té době vlastně, že jo, já jsem se narodil v 59. Když byla sama se mnou, tak to tenkrát na to lidi koukali úplně jinak, jak teď. V tom, že jste začal pátrat po té své rodině, tak jestli jsem to dobře pochopila, opravdu se hrál velikou roli váš syn Petr. Je to maximální. To jo, no... Já jsem, když s tím přišel poprvé, že napíše do pošty, tak jsem řekl, že v žádném případě neexistuje, abych do pošty, to ne. Ale na druhé straně, když jsem se párkrát díval na váš pořad, tak mě vadilo, když někdo z pozvaných nebo tak nepřišel. Petře, co vás přimělo k tomu povzbudit tatínka v tom, aby pátral po své rodině? Bylo to pro vás důležité, nebo jste to bral tak, že pro něj je to důležité? Tak my jako malí jsme se nikdy o tom doma nebavili. U nás to bylo jako takový tabu. A my jsme jednou seděli u doktora, kam jsme přišli omylem hodinu dřív. A já jsem si pročítal tátovi zprávy, kde jsem vlastně viděl zmínku o... Jako lékařské zprávy. Jo, lékařské zprávy, kde jsem viděl zmínku o mým dědovi, nebo jeho tátovi. Tak jsem se začal ptát, jestli ho jako nezajímají sourozenci, že přece ty za to nemůžou, jaký byl táta a podobně. A tak to celý vzniklo, no. Takže jste se ptal dál. A od koho jste teda ale zjistili, že vlastně existují nějací sourozenci? Zjistili jsme to od tety, tatínkové sestry, která má absolutní přehled o rodině z ty otcovy větve. A ta nám vypsala všechny tetičky, strejdy, bratrance, sestřenice s datumama narození a se vším. Tak díky ní jsme se to dozvěděli a začali jsme pátrat. A váš otec už nežije? Ne, nežije. Otec zemřel při kácení stromu, se zaranil a potom následně zemřel. Už někdy před delší dobou to bylo? Když byl v manželství vlastně v druhým a měl tu
naši sestru. Vy jste se dozvěděl o tom, že táta zemřel? Jak říká Leoš, máma taky asi z dřívějšího kontaktu od švagrovi dostala, že zemřel, tak já jsem na tom pohřbu teda byl, jako malej, s matkou, ale brněnské kontakty jako skončily, jako mezi matka se jako švagrovi a tenhle, tam už nebyl od té doby žádný. Mm-hmm. Tam to je úplně tabu. Jako. Mm-hmm. U nás taky bylo všechno tabu, jako nevím proč. Taky se o tom nemluvilo, i když byli manželé vaše rodiče? Ne, tam se prostě něco stalo a tam prostě bylo totální tabu. Mm-hmm. Jo, vůbec. Tušíte proč? Proč se o těch věcech nemluvilo? Dneska už jim díky Leošovi něco víme a jsou to stále střípky ještě, no. Leoš kýval, o co se celá ta rodina jako z tatínkové strany, to je absolutní tabu tady na tady to téma. A teta právě mě řekla, proč, jaká je příčina. Ta příčina byla ta, že můj dědeček, tatínek otce, za války ho někdo udal gestapu a následně šel do koncentračního tábora, to přežil, když se vrátil, tak si toho udavače našel a zabil ho. V nějaké potyčce vzájemného zabil a byl za to odsouzený, dostal trest smrti. A v té době se hledilo na to, že seš syn vraha, tak ta rodina se úplně rozešla po celé republice a jedna teta je v Rakousku a nikdo o tom nikdy nechtěl vědět. Vy jste říkal, že jste se na tátu vždycky zlobil, když jste se dozvěděl tyhle okolnosti, tak změnil se třeba ten váš pohled na něj, nebo ne? Tady po tom oznámení aj se to změnilo, ale je pozdě, že? Na druhou stranu není pozdě na to poznat sestru. Tak přejdeme k reportáži, podíváme se, jestli pošťák Ondra pro vás našel vaši sestru, jak by se měla jmenovat? Simona. Simona. Tak uvidíme. Prosím. Petře, vím, že hledáte svou tetu Simonu, aby se rodinný kruh vašeho táty uzavřel. A já věřím tomu, že dnes se to podaří. Tak, Simonka by tady na mě měla čekat už. Já vás úctivě zdravím. Dobrý den. Pošťák Ondra, Česká televize, Pošta pro tebe. Simono, vy jste Simona, je to tak? Ano, jsem. Vy jste četla tu výzvu, že vás hledáme? Úplnou náhodou, mě to říkala maminka, která to viděla, tak mě na to upozornila, pak jsem si to přečetla a přihlásila jsem se. Co vám probíhalo v tu chvíli hlavou? No, šok docela, kdo by to mohl být? A přišla jste na něco? Asi 3 týdny tuším. Tušíte. Tak já vám napřed položím kontrolní otázku. Tatínek Alois? Ano, určitě. Byl? Je to byl, tak? Je to tak. Tady máte poštu, teda obálku do pošty pro tebe. A teďka jste říkala, že teda 3 týdny tušíte. Tuším, ano. Tak řekněte mi vaše tušení. Nebo ne? Moje tušení by mohlo mít můj nevlastní bratr, o kterým jsem vůbec v životě neměla tušení. Ty brďo. Jméno víte, nevíte? Vím. Povídejte. Mohl by to být, myslím, že Petra? Nikdo jiný nepřipadá v úvahu. Co byste na to říkala, kdyby tam byl najednou brácha? No, byl by to šok. Druhej. Druhý šok. První šok, že jste teda hledaná. No, jasně, samozřejmě, ano. A druhý ano. Šok, že byste teda měla bráchu, jo? Tak budu uvažovat. Jo? Jo. Takový seznámení se s bráchou třeba, pokud by to tam byl on. Pokud teda, by to byl on, tak... Tak by mohlo být docela fajn? Mohlo by to být fajn, určitě. Takže budete přemýšlet nad tím, že byste přijel? Budu přemýšlet, určitě. Simonko, děkuju, mějte se krásně, nashledanou. S vámi se loučím také, Simona. Celá otec. Ano, je podobná otci. Ona tam říkala, že se dozvěděla, že by měla mít bratra Petra. Tak bratra Petra asi nemá. Ne, určitě ne. Tam se to nějak posunulo asi generačně. To jde spíš o vašeho syna Petra. Já doufám, že se všechno dozvíte, že budete mít k tomu příležitost. Jdu se zeptat, jestli je Simona tady. Ondro, Simona díky tobě zažila minimálně 2 šoky. To se stává standardně. Ano, já teda doufám, že jí ty šoky neodradily od toho, aby se vystavila případně šokům ještě dalším.
Esterko, já jsem jí uklidnil, že po těch šocích tady zažije naopak něco hezkého, takže se uklidnila a přijela. To jsme moc rádi. Dobrý večer. Vítám vás. Prosím, posaďte se. Děkuji za to, že jste přijela. Vy jste říkala v reportáži, že jste byla dost šokovaná tím, že vás vůbec někdo hledá a tak. Tak jsem si říkala, aby vás to nevylekalo, abyste opravdu dorazila do studia. Pochybovala jste o tom? A pak už ne. Potom, co jsem potkala pošťáka Ondru, tak jsem se nějak uklidnila. Ta kamera mi přestala vidět a vůbec už mi to přišlo takový, jakože na pohodu. Tak to mám velkou radost. Tak to vyřídíme Ondrovi, že měl na vás tenhle krásný vliv. To on umí. Simono, kdo si myslíte, že si vás mohl pozvat do pošty? No, já jsem na tom samozřejmě přemýšlela, jako asi každý, kdo byl osloven. A vzhledem k těm indiciím by to mohl být někdo z mých jako příbuzných z tatínkovy strany. Mm-hmm. Pravděpodobně by to mohl být bratr. Mm-hmm. Vy jste už něco takového říkala v té reportáži. Mm-hmm. Vy jste vyrůstala s tatínkem? Nevyrůstala. Tatínek mi zemřel, když mi bylo rok a půl. Aha. Co se stalo? Srdeční záchvat z ničeho nic, naprosto nečekaně. Mm-hmm. Takže se na něj asi ani nepamatujete? Nepamatuju se. Pamatuju si jenom takovou krátkou, jako kdyby z dnešního hlediska už veselou příhodu. Když jsem jako miminko už si mysleli, že jsem spala a tatínek v 10 přišel. A strašně rozradostněnej sehnal jsem jako Simonce banány. Takže tohle to si pamatuju jako zvukově, ale jak vypadal třeba v obličeji nebo tak, jako vůbec. A věděla jste něco o minulosti vašeho tatínka, když si říkáte, že byste mohla mít teoreticky bratra? Později, jak jsem dorůstala, tak mi maminka prozradila, že tam bylo ještě předtím nějaké manželství, že tam byla snad nějaká dcera, ale jako jméno jsme nikdo nevěděli, neviděli vlastně. Celou tou tatínkovou stranou jsme se vlastně poté vlastně téměř přestali stýkat až na jednu sestru a na její rodině jsme jako dojížděli třeba dvakrát ročně třeba jako na návštěvu. K tatínkově sestře. K tatínkově sestře. A říkala jste, že v manželství měla být ještě nějaká dcera? Ještě nějaká dcera tam měla být. A jsem věděla. Aha. A ta by se měla jmenovat jak? Nevím. Nevíte? Vůbec, netuším. Aha, ale v reportáži jste zároveň mluvila o bratrovi, že byste měla mít snad bratra. No to poté, když jsem ještě začala z maminky tahat další rozumy, tak potom vylezlo, že tam byl ještě jako chlapec. A potom jsem samozřejmě ještě pátrala dál, tak pak se člověk ještě dopátrá k nějakému jako mužskému potomkovi, se mi podařilo potom dopátrat. Ale o tom, že vlastně by tam mohl bratr být, tak vlastně až vlastně od září. Teprv takhle čerstvě, to teprv víte. Takhle čerstvě. Simono, já mám velkou radost, že jste tady. Kdybyste teď nakonec měla úplně říct, koho byste si tam přála mít? Toho bratra. Bratra. Tak uvidíme, jestli je vaše přání splněno. Prosím. Dobrý den. Já se jmenuji Leoš. Tohle je můj bracha Ivo. A vy byste měla být, nebo ty bys měla být naše sestra. Aha, vy jste dva. Asi bych měla být, jo? Určitě. Jo, teda. Na 100%, no. Já ještě prozradím, že Leoš s Ivem se znají teprve pár měsíců. Od srpna. Že o sobě taky nejdřív vůbec nevěděli, podařilo se jim se sehnat. A jak jsi ptala, tak já mám sestru, žijá maminka, ale ta zemřela v 38, na leukemii. Takže ještě máš nevlastní sestru, ale ta už bohužel nežije. Tak byste říkala, že byste si přála bratra a máte dva? Mám dva. Tak asi otázka na odstranění stěny je zbytečná. Samozřejmě. Tak prosím, dej mi pryč. Prosím vás, abyste přišla za bratry, protože Leoš má problém s chůzí. Mm-hmm.
jste, ještě se takhle otočte, já půjdu sem tady za vámi. Ano, můžete mezi bratry, samozřejmě. A nebo víte co, pojďme se ještě posadit, ať Leoš nesedí sám, ať to pro něj není nepříjemné. Tak vy jste říkala, že jste vyrůstala jako jedináček. Ano. Že vám bylo dost často smutno, že máte malou rodinu. Tak to si myslím, že máme pro vás docela překvapení. Já se s vámi rozloučím a pak bude to překvapení. Naschledanou. Naschledanou. Držím vám palce, abyste byli co nejvíc spolu. Naschledanou. A teď poprosím, aby sem přišla celá rodina, vlastně už i Simonina. Pojďte sem, pojďte se pozdravit, pojďte se přivítat. Je to vaše. Naschledanou. Ahoj, já si vás ani nezapomenu, Simona. Ahoj. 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 Denisa musela být hodně trpělivá, než se dočkala této chvíle. Do studia přijela z Rakouska, kde žije už 10 let. Přivítejte Denisu. Dobrý večer, Deniso. Vítám vás. Prosím, posaďte se. Se omlouvám. Vy máte nějakou bolavou nohu? Jo, kolínko. Aha. Trošičku. Trošičku. Nějak už delší dobu nebo teď akutně? No, včera mi to začalo. Aha. Už doma jsem to sice měla, ale teď mi se mi to spustilo znovu. Mm-hmm, tak to mi je líto. Tak je to takové bolavé. No. Mm-hmm. My než se dostaneme k tomu, jak žijete teď a že žijete v Rakousku, tak se asi vrátíme úplně na začátek vašeho života. Ale možná přeci jenom předtím bych tady ještě uvítala vašeho manžela a vašeho syna. Dobrý večer, vítám. Ty vás oba doprovodili z Rakouska. Máte no, v nich. Manžel to odvozil. Ano, odvezl vás. Deniso, koho byste chtěla mít tady v poště pro tebe? Viděla jste ho někdy v životě? Viděla, já vím, znám. Ano. Mého tátu určitě, ale neviděli jsme se už teď, no asi 30 let. Někde se mi ztratil. Někde se ztratil? No. Aha, no tak než se dostaneme k tomu okamžiku, kdy se ztratil, tak jak to bylo na začátku, když jste byla malá holka, v jaké rodině jste vyrůstala? No tak jsem vyrůstala s mamkou a s taťkou, když jsem se já narodila. No a když moje mamka byla těhotná s mým bratrem prvním, tak se naši rozváděli. Aha. Pamatujete zůstala... si na to období? Ne, ještě... vůbec ne. To ne. Takže mamka zůstala s náma sama. A potom najednou mamka nebyla, byla jenom babička. Jak to? Protože babička vyhodila. Vyhodila mamku od vás? Protože nás chtěla. Babička vás chtěla do své péče, to znamená vás a toho do bratra pěstonské, malinkého. Do pěstonské péče. A neměla k tomu důvod. Ne. Kolik vám bylo, když jste šli k babičce? Nevíte? Nevím. Vy si pamatujete svoje dětství až u babičky? Já si pamatuju už, když už byla jenom babička. Pak už dál. A vy jste měla jenom toho jednoho bratra? Nebo ne, ještě? Já mám ještě nejmladšího bratra. A všichni ten se tři? Narodil později, o tři roky později než já. A všichni tři jste byli u babičky? Ano, v pěstounské péči. Jak vám tam bylo? Tak jako malé holce, dobře. Ale když vyrůstáte a jdete do té puberty, vlastně... Tak to nebylo. Tak už to bylo horší a horší. Co se dělo? Nic tak zvláštního, ale nesměla jsem nic. Kluci mohli všechno. A já musela sedět doma. Proč do to školy? Tak bylo, myslíte? Nevím, nevím. Nechtěla, abych měla kluka. Nebo jsem myslela, že když jdu, pardon, na trénink, protože já jsem hrála volejbal, tak jsem myslela, že jdu za klukama. Takže na vás byla hodně přísná. Strašně. No a ptala jste se potom, proč jste u babičky, proč nejste s rodiči? To mi potom říkala mamka. A mamka mi řekla, že kvůli penězům. Kvůli penězům, že vaše maminka neměla dost peněz? Ne, babička měla peníze sice, ale málo. Asi tak, chtěla jich víc. Aha, a tím, že vás měla v pěstounské péči, tak dostala... Tak jasně, ano, dostávala vlastně na nos peníze a byla taková madam. No ale zároveň se o vás musela starat, že jo? Tak to jo, já nemůžu říct, že my jsme neměli nic, jo, ale ta láska v ní nebyla. A táta už tu dobu nežil s vaší maminkou? Ne, oni se právě rozvedli. Už když mamka čekala toho nejmenšího,
tak to už byly rozvedeny. Mm-hmm. A žil někde jako na blízku, že jste se byl s ním mohla vídat? Byl na blízku, jo. Takže jste za ním jo. taky chodila? No, ne, že takhle chodila u nás u baráku, toho staršího ještě, kde jsme bydleli, byla taková restaurace. Mm-hmm. A tačka tam vždycky chodil s kamarády. No a když jsem ho tam viděla, tak jsem se tam zastavila. Mm-hmm. Jaký byl? Super. Ano? Legrační. Legrační? No. A takže takhle to byl takový kamarád. Jo. Mm-hmm. Mohla jste se mu třeba i svěřit, když jste měla nějaké no, trápení? No, já jsem mu radši neříkala nic. Ani o tom trápení s babičkou jste mu neříkala? No, to jo, ale to on už věděl. Mm-hmm. Že to nedopadlo dobře. Jak dlouho jste v takovém prostředí žila, nebo odešla do 18 let. Do 18 jste byla u babičky? Jsem dovršila 18, tak jsem odešla. Kam jste šla? Pryč. Měla jste kam jít? Měla jsem jednoho kamaráda, sice byl to starší pán, ten mi pomohl hodně. Mm-hmm. Našla jsem si práci, začala jsem pracovat, pak jsem si našla přítele, mm-hmm. pak jsme bydleli u něho, u jeho rodičů, vlastně u mamky jeho, no a pak jsme se odstěhovali a žili spolu vlastně sami. Mm-hmm. Našla jste v tom vztahu štěstí, to, co jste neměla jako dítě nebo jako dospívající holka? Jo, jenže pořád mi tam něco chybělo. Co vám chybělo? Dítě. Aha, jste neměli dítě tehdy. My jsme nemohli mít. No, nešlo to. Mm-hmm. Takže ten vztah se rozpadl? Po 15 letech. 15 let jste mm-hmm. spolu byli. No jak se pak stalo, že jste potkala svého manžela? Našla jsem ho. Mm-hmm. Chodíte s kamarádkou. Mm. Tak jsme se tak potkali. A uměla jste německy? Ani slovo. My jsme se sice učili mm-hmm. na střední škole, protože když nám zrušili tu ruštinu, tak šla němčina, ale ani ně. Ne. Ne. Mm-mm. Napřesto jste se do sebe zamilovali? Jo. On teď asi nerozumí. Ne. Nerozumí vůbec. Nerozumí. Ani syn. Syn taky neumí česky? Ne. Asi odpočinu. No a jak to teda bylo s tím tatínkem? Vy jste vyprávěla, jak jste za ním chodila, když no. byl v té hospodě. Pak jste se ještě nějak vydali dál? Pak jsme se ještě vydávali. On vlastně, když jsme se přestěhovali na nový byt s babkou, jako tak, to ještě jsme se vydávali. No a pak už najednou nic. A našel ho můj bratr, ten první, mm-hmm. o rok mladší než já. No a začal jezdit do Brna. Jenže já jsem nevěděla, proč. On vám to neřekl? On mi to neřekl. Že našel vašeho tátu? Ne, a neřekla mi to ani babka. Mm-hmm. Oni mi to tajili oba dva. No ale když jsem zjistila, že on vlastně v pátek odjíždí a vrací se až v neděli, že není neustále doma, mm-hmm. no tak mi to potom musel říct. Mm-hmm. A začala jsem tam jezdit i já, mm-hmm. no jenže začal žárlit, že dostávám víc. Bratr. Mm-hmm. Mm-hmm. Že taťka mi dává asi víc a to jsem nikdy po něm nic nechtěla. No a přestal jezdit. Bratr přestal mm-hmm. jezdit, takže jste jezdila jenom já jsem jezdila potom. Sama. Mm-hmm. Jak to dlouho trvalo, když jste byla takhle v kontaktu s tatínkem? Do 17 asi. Mm-hmm. Od 15, no od 14 do těch 17. Mm-hmm. Jaké to bylo? Super. Ano. Mm-hmm. To bylo pěkné. Mm-hmm. Měl takovou paní starší, ale ona byla hodná, strašně hodná paní. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak ona věděla, že má dvě děti, takže jí to nevadilo. Mm-hmm. No a pak jste se už nevídali nebo neviděli? No právě, že už potom nevíte, jak ono nastane těch, ta puberta, no puberta. Mm-hmm. Jak už máte těch 18, už máte jiné starosti. Mm-hmm. Takže už potom jsme se od té doby neviděli. Od vašich 18 let jste se neviděli? Od těch 17, no, jsem vyšla střední školu. S vaší maminkou teď jste v kontaktu? Vídáte se? Jo, ne, sice nevídáme, kvůli té korony určitě ne, ale telefonujeme si o víkendech. Mm-hmm. A řekla jste jí, že hledáte tatínka? Co jo, na to říkala? To no, že to je dobře. Ano, drží vám palce? Mm-hmm, drží. Mm-hmm. Máte vlastně nějakou fotografii? Nemám. Vy nemáte ani fotku tatínka? Ne, nemám, protože babka všechny fotky vyhodila. Aha. I svatební. Mm-hmm. Úplně všechny. To vás musí hrozně mrzet, no. Vám musí scházet. Takže nemáte ani fotku nemám. Tatínka? Nic. Mm. Všechno se vyhodilo. Mm-hmm. Tak já doufám, že už fotka nebude potřeba. Doufám, že se, Pošťákovi Ondrovi podařilo najít vašeho tatínka. Tak se na to podíváme.
Deniso, neustále pátrám po vašem tátovi Pavlovi a vypadá to, že konečně jsem narazil na tu správnou stopu. Vydržte chvilku, uvidíme. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Pošťák Ondra, Česká televize, pořád pošta pro tebe. Vy jste Petra. Petro, velice mě těší. Řekněte mi prosím pěkně, kam jsem vlastně přijel. Armáda spasí domov přístav. Ostrava. Ostrava Končičky. A jsem tady správně, kdybych tady hledal jistého Pavla Bukoviana? Ano, pan Bukovian je uživatel naší služby. Mm-hmm. A můžu s ním mluvit? Potkám ho tady někde, můžu ho vidět? To je mi velice líto, protože jeho zdravotní stav už to neumožňuje. Tak to je líto i mě. Každopádně, jestli byste byla tak hodná, tak já vám předám pozvání do pošty pro tebe, právě pro pana Pavla. Byla byste tak hodná a předala mu ho a řekla, že tady byl pošťák Ondra z České televize? Určitě. Že ho někdo hledá? Určitě. Já si myslím, že bude velice rád. A tuší už třeba, jestli, nebo slyšel třeba o tom, že ho někdo hledá? Slyšel. A jak se na to tvářil? Poznáte to na očích třeba? Já si myslím, že bude velice rád, když ho ta dotyčná osoba přijde navštívit tady do domova. Znamená to, že on asi do Prahy přijet nemůže, je to tak? Nemůže. Ale když to ta osoba, co ho hledá, uvidí, tak sem za ním přijet může, tady má dveře otevřené? Určitě, budeme se všichni těšit. A s ním se taky bude moct setkat? Určitě, určitě. Petro, moc pěkně vám děkuju, mějte se krásně. Takže jste to slyšeli, přijďte za panem Pavlem sem. Deniso, abyste ze studia neodcházela sama, tak jsem se rozhodl, že do pošty pro tebe pozvu ještě vaši tetu Jaroslavu a sestřenici Míšu. Dobrý den. Vy jdete za mnou? Ano. Takže vy budete Míša. Jasné. Já vás zdravím, pošťák Ondra, velice mě těší. Míšo, v prvé řadě bych vám chtěl poděkovat, že jste se nám ozval na výzvu, kde jsme hledali pana Pavla. Dokonce díky tomu jsem zjistil, kde bydlí. A zároveň jsem ale zjistil, že on do České televize určitě přijet nemůže. No. Že toho vlastně není schopen, takzvaně. A proto jsem chtěl poprosit vás a eventuálně vaší maminku, myslím, že se jmenuje Jaroslava, jestli ano, se nepletu, jestli byste to pozvání nepřevzali vlastně za Pavla, protože jste jedna rodina a nepřijeli aspoň vy do té České televize. Asi jenom já. Tak já vám s dovolením také přidám pozvání do pošty pro tebe. Kdo myslíte, že tam může Pavla posléze vás hledat? Jedině, že by měl možná nějaké dítě nebo někdo kdysi. Nevím, já jsem se s ním taky vydala strašně málo. Takže netušíte ani, jestli vůbec nějaké děti měl nebo tak? Jako vím, tady v Ostravě měl. A jedno, dvě, tři? Tři. Tři děti? Tři. Hezky, hezky. A nevíte, jestli s nimi byl v kontaktu nebo nebyl, nebo je? Kdysi byl, teď už určitě ne. No Míšo, a znovu vás tedy požádám, zda byste byla tak hodná a přijela tedy alespoň vy. Zkusím. Míšo, díky, mějte se krásně, ještě chvilku vydržte, tak Míša určitě přijede. Tak aspoň tak. Mě mrzí, že tatínka jsme nevěděli, že je na tom zdravotně špatně. Jsem ani netušila, že je v Ostravě. Ne? Ne. A věděla jste o tom, že máte, slyšeli jsme teta Jarka, sestra Jaroslava, vaše? Jaroslava a ona má tři děti. Ještě má Moniku a Martina a ona je nejmladší. Aha, takže jste věděla o těch sestřenicích a bratranci? Jo, ona se mi asi nepamatuje, už ona byla strašně malinká. Aha, a vy jste ji viděla teda někdy? Jo. Mm-hmm. Tak byste byla ráda, a byla byste ráda, kdybyste se s ní viděla? Jasně. A dozvěděla se něco na tetu. Na tetu i na tatínka. Jo, jasně. Tak já doufám, že je tady. Jdu to zjistit. Milý Ondro, moc ti děkuju za tvé pátrání. Pochopili jsme, že pan Pavel nemůže do studia dorazit, ale moc doufám, že tady bude Míša. Tak pochopila jsi to správně. Pavel tady být nemůže, ale Míša přijela. Mám radost. Díky. Dobrý večer. Dobrý den, Míšo. Dobrý den, vítám vás, prosím. Děkuju vám moc za to, že jste přijala to pozvání sem. Vy jste se vlastně ozvala na výzvu? Na výzvu. Že hledáme Pavla Bukoviana, což je váš strejda. Vy jste s ním v kontaktu? Chodíte za ním do té armády spásy? Byli jsme tam naposledy teďkom v pondělí.
A jak na tom je? Špatně, v úterý zemřel. Aha. To už v pondělí. Měli jsme tam jít v pátek až, ale volali nám, že hodně to s ním je zlé, ať přijedeme co nejdříve. Mm. Tak jsme byli v pondělí a v úterý volali mojí mamce, že dopoledne zemřel. Mm. To mi je moc líto. Upřímnou soustrast. Děkuju. Vy jste říkala v té reportáži, že jste ho vlastně tolik nevídala. Nevídala, on spoustu let žil ve Vysokém Mýtě. Mm-hmm. Jako nestýkali jsme se až teďkom poslední vlastně dva roky, poslední dva roky byl v té armadě Spáse. Mm-hmm. Spáse v tom přístavu. No, mamka s ním dvakrát byla vyřizovat občanku, ale jinak strašně málo. A v tom přístavu jste ho navštěvovali? Tam jste za ním chodili? Nebyli jsme tam, protože od počátku byl na tom zdravotně špatně, že byl po mrtvici, už si ani nepamatoval. Mm-hmm. Takhle nějak moc. Mm-hmm. Takže to byl ten důvod, proč tam byl, že měl mozkovou příhodu? Jo. Mm-hmm. Co říkala vaše maminka na to, že někdo tady v poště hledá jejího bratra vlastně? Přemýšlela, kdo by to mohlo být, protože vlastně ví, že měl dvě děti v Ostravě žili. Mm-hmm. Ze začátku. Vaše maminka je viděla ty děti, znala je? Mm-hmm. Jo, mm-hmm. Viděla. A vy jste je viděla někde? Já myslím, že ani ne. Mm-hmm. Víte, jak se jmenují, pardon? Denisa a Pavel. O těchhle dvou vím. A nebo jestli někde ještě měl nějaké děti, to netuším vůbec. Jaké by to pro vás bylo, kdyby tam třeba bylo některé z těch jejich dětí, takže vlastně váš bratranec? Bratranec, sestřenice, jo. To byste byla ráda? Jo. Ale vidím, že tady něco máte sebou. Tak mám ještě tady jediné fotky, co jsem našla. Vlastně před 21 lety. Mhm. Na oslavě vlastně mamčiných. A kdo je Pavel? Tady ten? Tady ten je Pavel. Aha. To je moje mamka. Uh-huh. Tak to byli ještě sourozenci, slavili dohromady. Na mamčinou 50. přijel, no. To se výjimečně ukázal. Uh-huh. A tady je se svojí druhou sestrou. Aha. S vaší tetou. Jo. Mhm, uh-huh, uh-huh. No a tady je jenom potom naše rodinná fotka vlastně. Tam je mamka, taťka a moji sourozenci. Mm-hmm. Tak to moc děkuju i za fotografie. No, víc jich není. Mm-hmm. Tak ještě jednou vám děkuju za to, že jste tady. A už se dozvíte, kdo se tady přál mít vašeho strýce. Prosím. Míšo. Ahoj. To jsem já, Denisa. Denisa, ano. Je mi to líto. Mi taky, Deni, jako. Já vím, že ty mě moc neznáš, protože ty jsi byla takový malý prcek. Byla ještě. Jsem. Byla já jsem znám víc Martina a Moniku. Martina a Moniku, no. Ti jsou v Čechách. No, doufám, že mi to potom povíme všechno. Určitě. Jo. To znamená, že můžu nechat odstranit stěnu, která je mezi vámi. Tak prosím, dejme ji pryč. Ahoj, děkuji. Mě je to líp. Upřímnou soustrast, je mi to hrozně moc líto. Denisa už byla smutná z té reportáže, když se dozvěděla, že tatínek je na tom zdravotně špatně, ale vám bych přála, abyste se teď neviděli naposledy, abyste spolu byli jako sestřenice v kontaktu. Určitě jo. Tak děkuju moc. Já taky. Naschledanou. Naschledanou. Možná můžeme pozvat sem manžel Denisy a syn. Akorát oba mluví německy, nevím, jestli umíte německy. No, skoro vůbec. Tak a já se s vámi rovnou rozloučím. A vy, Dominiku. Tak prosím. Děkujeme.
Katka má svůj mikrosvět, díky kterému je šťastná. Podívejte se, kdo do něho patří. Dobrý den, jsem Katka, je mi 28 let, bydlím ve Zlíně a jsem maminkou ročního synka Matyáška. Prozatím bydlím u svých rodičů, kteří mi s malým hodně pomáhají. Mám těžkou zrakovou vadu, která mě v běžném životě omezuje, avšak ve známém prostředí se dokážu relativně dobře orientovat, a jenomže v prostředí cizím je to výrazně horší. Správně bych měla nosit a používat bílou hůl, jenomže v běžném životě s malým a kočárkem se to prostě nedá zvládnout. Katka je moje třetí dítě. Od té doby, co se narodila, změnil se nám život, protože má handicap. Snažíme se jí být s manželem druhou rukou a s Matyáškem jí pomoct prostě jak můžeme. Matyášek je celý náš život. Kdybych se měla odpovědět na otázku, jaké to je být po špatně vidící maminkou vidícího dítěte, tak bych asi odpověděla následující. Je to krásné a těžké zároveň. Krásné je to v tom, že s malým prostě si všechno užívám, a těžké je to v tom, že si připadám pomalejší. Například, když chodíme s malým na kojenecké plavání. Všechno mi tam déle trvá. Od narození Matyáška se mu snažím vyprávět o svém zrakovém handicapu a mám pocit, že i on to nějak po svém vnímá a rozumí tomu, že musí dávat na vše větší pozor. Od té doby, co mám Matyáška, jsem nejšťastnější handicapovanou maminkou na světě. K životu mi bohatě stačí 5 lidí. A to jsou moji rodiče, tady můj syn Matyášek, můj partner a moje nejlepší kamarádka. Přivítejte Katku, kterou doprovází její maminka. Dobrý večer. Dobrý večer, Katko. Moc děkujeme mamince za doprovod. Jo. Maminka nás bude nadále sledovat z publika. Tak ještě jednou hezký večer, Katko. Dobrý večer. Dívám se na tričko, které máte na sobě. Někteří lidé mi říkají jménem, ale ti nejdůležitější mě oslovují maminka. Tak to je teď opravdu asi vaše nejdůležitější životní role, kterou máte? Určitě v tuto chvíli 100% ano. Vidím, že takto otričkovaní jsou všichni. Babička tam má babička, dědeček, dědečka a dědeček má na klíně Matyáška. Ano. Který je opravdu moc krásně vidět, ano. Že je teď takovým vaším středobodem. To určitě. Mm-hmm. Vy jste o tom mluvila, jak se vám změnil život narozením Matyáška, jak ten život se jakoby naplnil, to na mě působilo a získalo veliký smysl. I když ta cesta nebyla jednoduchá, ale určitě se tím jeho narozením ten život naplnil. Mm-hmm. Katko, vy jste se už narodila se zrakovým postižením? Ano, já už jsem se s ním narodila. Funguje mm-hmm. vlastně od narození. Pamatujete si na to, jak jste to vnímala jako malá holčička, jaké to bylo třeba mezi vrstevníky? Tak mezi vrstevníky to bylo náročné, protože jsem si na základní škole vlastně prošla i šikanou, takže tam to hodně náročné bylo, ale potom postupem času, tak už jsem se zvykla tak nějak, že prostě víceméně těch kamarádů až tolik nemám, nebo víceméně mám jich pomálu. Mm-hmm. Takže prostě už se na to tak nějak člověk se s tím smířil, zvykl si na to. No. Mm. Teď vlastně s tím, že mám Matyáška, tak přicházím do kontaktu s ostatníma maminkama, které mě berou normálně. Takže teďka s to o jeho narozením a vlastně plaváním a co chodíme do cvičení, tak se to hodně zlepšilo, jako tady teď tohle. No ale teď už se dostáváme k tomu, koho jste si pozvala do pošty pro tebe. Já jsem si pozvala kamarádku Míšu, protože vlastně tím, že ta cesta k narození Matyáška byla takovým způsobem složitá, jakým byla, tak prostě já jsem potřebovala někoho, s kým prostě tady tohleto budu moc sdílet, s kým prostě, za kým budu moc prostě přijít, jo, říct, dívej se, mám jít na to a to vyšetření, bojím se, jo. Ona prostě vždycky byla, dívej se, to bude v pohodě, nic, prostě to, to se povede, jo. A prostě měla prostě pochopení tady pro tu konkrétní prostě záležitost. Jak jste se poznali s Míšou? No, já jsem právě jezdila žlutými autobusy a ona jezdila jako stevardka tehdy. Aha. Jenže potom vlastně u žlutých stevardky skončily,
že vlastně ona se přesunula na jiné pracovní místo u té firmy. A prostě tak jsme si začali, jako vídali jsme se v tom autobuse a potom vlastně jsme fungovali dál i mimo ten autobus, vídáme se mimo autobus prostě. To vlastně začalo tak, že ona vlastně skrz ten můj handicap mě začala pomáhat, že? A potom se prostě dávali do řeči víc a víc, jo, a už i mimo ten autobus. A takhle to prostě fungovalo furt dál, no. A funguje to do teďka, no. Takže. Jak dlouho jste se teď neviděli? Teďka je to, no, nějakých 5 měsíců to může být, ale vlastně my jsme se potkali, já jsem u sebe neměla tu chvíli Matyáška, protože hlídala babička s dědou. Takže Matyáška ještě nepoznala. Aha. To byla velká premiéra. Takže vlastně takhle to bylo a teďka vlastně říkám, těch 5 měsíců zhruba, no. Půl roku, tak nějak. Jak dlouhá byla ta vaše cesta k Matyáškovi? Jak dlouho jste se snažili o miminko? No, nějakých 5 let zhruba. Aha. To bylo vlastně přes jednoho lékaře 4 roky, pak jsme přišli k druhému a tam během 8 měsíců se nám Matyášek naštěstí podařil. Tak to je veliké štěstí. Katko, vy jste asi poradila Pošťákovi Ondrovi, kde Míšu najde, takže by to neměl mít tak složité. Tak se podíváme na reportáž. Katko, vím od vás, o vaší kamarádce Míše, že často nebývá doma. Tak mi prosím držte palce, aby zrovna teď doma byla, protože za malý okamžik zazvoním u jejich dveří. Pojďme na to. Česká televize, pošta pro tebe. Mám prosbičku velkou. Já se nebudu filmovat, prosím. Nemusíte se filmovat, jenom mám prosbičku. Nebydlí tady nějaká paní Michaela? Michaela tady bydlí, ale není doma. Není, jo. A kdy bude? Ježišmarie, ona přijede až v sobotu, já na Šumavu dneska na dovolen. Neblázněte. Určitě. Dobře. Děkuju. Získal jsem telefonní číslo na Míšu, protože Míša nebyla doma. To je jasný, tak ji zkusíme zavolat a uvidíme, jak to dopadne. Ano. Dobrý den, nezlobte se, že obtěžuju. Telefonuje Pošťák Ondra z České televize z pořadu Pošta pro tebe. Já na vás mám jednu velkou prosbičku. Já jsem na vás dostal telefonní číslo od vaší maminky. A protože vás scháním do pošty pro tebe, protože by se někdo s vámi rád setkal. Pokud teda mluvím správně s paní Míšou Vrtělkovou. Ano. Tak Míšo, není to legrace? Co na to říkáte? Dobře, tak kývám. Kýváte jakože ano? Ano. Hezky, no tak to mám velikánskou radost. A máte tušení, kdo by vás mohl třeba chtít vidět? Vůbec nevím. Vůbec ani nevíte. Ani trochu mě nikdo nenapadá. Hezky, hezky. No a necháte se teda překvapit a přijedete k nám do studia? No, zkusím to. Tak Míšo, já vám s dovolením předávám aspoň takhle na dálku přes telefon pozvání. Děkuju, že jste ho přijala a ještě se s vámi spojím ohledně nějakých dalších informací. Super, děkuju vám moc. Děkuju, užijte si dovolenou, mějte se krásně. Děkuju moc, nashledanou. Nashledanou. Tak to dopadlo dobře. Míša sice přes telefon, ale pozvánku převzala, tak ji uvidíme ve studiu. Tak Míša nebyla doma, tak to bylo asi velké překvapení pro Pošťáka Ondru. Myslela jsem si, že to bude mít snadné, když od vás dostal kontakt. Nicméně po telefonu slíbila, že by snad dorazila. Tak já jdu zjistit, jestli je tady. Ondro, Míša měla velmi příjemný hlas, ale já jsem moc zvědavá, kdo se za tím hlasem skrývá. Tak, to se za chvilinku dozvíš, protože Míša přijela a právě přichází. To je dobře, kluky. Míšo, dobrý večer. Dobrý večer, těší mě. Krásná barva. Dobrý večer, Míšo. Dobrý vítám večer, vás. Těší mě. Tak prosím, posaďte se. Ano, máte krásné šaty a Ondra je rád, že jste v červeném, stejně jako on. Jsem to tak pochopila. Moc vám to sluší. Děkuji vám také. Tak díky za to, že jste dorazila. My jsme vás neviděli v reportáži, pouze slyšeli. Co jste říkala na to, když vám na dovolenou zavolal Pošťák Ondra?
No, ze začátku jsem nevěřila, myslela jsem si, že si někdo dělá legraci přes nějakou aplikaci. Až potom mi maminka říkala, že opravdu u nás byl. Tak jsem byla překvapená. Tak jste uvěřila. Vy tady máte podporu, vidím, docela početnou, kdo vás ano, doprovodil do studia. Tatínek, přítel, kolegyňka z práce a kamarád. Hezký večer, díky za to, že jste tady. Čemu se věnujete, Míšo? Jaké je vaše povolání? Moje povolání je stevardka jako palubní průvodce v autobuse, ale covidová doba nás prostě rozdělila. 2 roky prázdnin jsme měli, nejezdili jsme, takže vůbec netuším, kdo by mě mohl pozvat. Aha, takže to setkání si myslíte, že by mělo souviset s tou vaší prací? Napadlo mě, že ano, protože se spoustou cestujících jsme navázali i přátelské vztahy. Dlouho jsme se potom neviděli, tak je dost možné, že jo. Co vás na tom baví na práci stevardky v autobuse? Baví mě strašně práce s lidma. To, že člověk pozná kus světa. Kam jste jezdila těmi autobusy? Po republice nebo i vnitrostátní i mezinárodní linky. Aha. Určitě jste stejně od toho kontaktu s pošťákem Ondrou přemýšlela, kdo si vás mohl pozvat. Tak máte nějaké tipy? Přemýšlela jsem nad tím, jestli to bude někdo z cestujících nebo kamarádi, s kterýma jsme se roky neviděli, spolužáci. Rodina asi ne, protože jsme všichni spolu, všichni jsme poblíž. Takže spíš někdo z těch cestujících, protože na těch spojích poznal člověk strašně moc lidí. A jak říkám, s některýma jsme se i zpřátelili, ale prostě covidová doba nás rozdělila. No a když jste říkala, že třeba někdo z cestujících, tak napadá vás někdo, nějací lidé konkrétní, nebo jich je tolik, které jste poznala, že se to nedá říct? Napadá mě kamarádka, která vlastně minulý rok porodila, má miminko. Aha. Neviděli jsme se od té doby, tak je dost možná a byla bych i ráda. Ano? A to je kamarádka, kterou jste poznala teda právě v autobuse. Ano. Takže jste se přestali vídat, když přestali jezdit autobusy, nebo jste se viděli i mimo? Přestali jsme se vídat. A víte ale o ní? Byli tak zlatí, že nám vždycky nám tu cestu nějak zpříjemnili, že donesli něco sladkého. Aha. Nebo prostě nám tu cestu zpříjemnili. A ona cestovala sama nebo ještě s někým? S maminkou. Tak na to jste si vzpomněla. Ale mohlo by to být ještě teda určitě nějaký další jiný cestující? Další cestující, kteří prostě se mě snažili kontaktovat přes sociální sítě, ale prostě nedostatek času mi nedovolil s nima kontaktovat, tak je dost možná, že i někdo tady z těch. Tak jak chcete se už dozvědět, kdo no, tam určitě. Je? No určitě, jsem natěšená. Tak dívejte na obrazovku. Děkuju. Tak už můžete, Katko. Ahoj, Míšo, já jsem si tě pozvala sem, protože víš sama, jaká byla cesta k Matyáškovi a to, co jsi pro mě udělala prostě, tak za to bych chtěla strašně moc poděkovat, protože to pro mě hrozně moc znamená. Kačenko, moc ti děkuju, strašně ráda tě vidím, ale že se setkáme v televizi, by mě nenapadlo. Tak to znamená, že asi můžu nechat odstranit stěnu, která je mezi vámi. Je no to určitě. Tak prosím, dejme ji pryč. Jako mamku je malýho, takže moc děkuji. Ano, pokud se, pojďte se prosím postavit tady Míšo vedle Katky ještě, abychom na vás viděli. A pokud se nepletu, tak vy jste ještě neviděla Matyáška. Ne. Tak já poprosím, aby sem k nám přišel spolu s maminkou a tatínkem Katky. Tak pojďte prosím za námi. Je to krásný, roztomilý chlapeček. A Katka říkala, že i díky vám je vůbec na světě. Věruško, ty moje zlatíčko. Taky vidět, že jste se zpřátelila i s maminkou, Katky. Ahoj, zlatíčko. Ahoj, to je šestlíčné, krásné.
Ježiš, ty nekrásný. Úžasný Matyáš. Vidí mě poprvé. Je. Tak se trošku stýdí. Je to teta? Je. Papa. Matyáš byl moc trpělivý. Tak nashledanou. Mějte se hezky, Míšo. Moc mě těšilo. Mějte se hezky. Ráda jsem vás pozvala. Tak to nashledanou. Mějte se hezky. Nashledanou. Mějte se hezky. My moc děkujeme. Tak. Pokud nás sledujete pravidelně, určitě víte, že teď mám pro vás připravenou výzvu. Tentokrát hledáme sestry Lízu Tylovou, narozenou v letech 54 až 56. Bydlela v Teplicích, měla syna Davida, který studoval střední hotelovou školu. A také sestru Kristýnu Tylovou, narozenou přibližně v roce 1957. Ta bydlela zřejmě v Ústí nad Labem. Rodiči obou sester byli Karel Tyl a Emílie Pešková. Hledáme i jejich potomky a nejbližší příbuzné. Dále hledáme Ludmilu Novákovou, narozenou dne 17. května roku 1982 v Podbořanech. Nyní by se mohla jmenovat Hartmanová a na domnělé adrese v Jablonci nad Nisou Mšenu, Mozartově ulici, se nejspíše nezdržuje. Jména dalších ztracených jsou pro vás připravena na našich webových a facebookových stránkách. A také na stránkách časopisu TV Magazín. Moc vám děkuju za pomoc. Mějte se krásně, těším se na shledanou. My už to stání.